Sparta. Poslední video tohoto týdne, třetího týdne, devátý video, jak mě nám to letí. Vypadá to, že ještě minimálně příští týden bude makat. Pak už by se to mohlo začít trošku uvolňovat, aby se dalo víc do přírody. Dneska máme druhý díl s brďolama. Doufám, že jste posledně cvičili. Dneska trošičku zapojíme střed těla, nohy. Mám pro vás zajímavé myšlenky. Tak se do toho pustíme a nebudeme to protahovat, jo? Dáme si panáka, jednou ruce nahoru, jednou ruce před sebe, jo? Pojď. To je určitě cvik, který vás baví. A u toho hezky svítí sluníčko, tak už tělo nebude tak stuhlý. No, ještě vydržíme. Pojď ještě chvíli. Rychy, rychy. Musíte to rozehřát. No, pojď, pojď, pojď. Hop. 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 Pořádek. No, kdybyste měli v kondici, kdybyste to měli zvládat. Nemáš rád, co? Už to bude končit. Tak jo, necháme toho. Vydechneme. Ještě dáme jeden cvik na rozehřátí, kde zapojíme trošičku koordinaci. Čerpám spoustu inspirace ze zajímavých videí, které dělají jednotlivé složky armády České republiky. Mají fakt promakaný videa. Zajímavý tipy, tak si z toho beru spoustu věcí i pro vás. To, co teďka budeme dělat, tomu říkají surfař. Takže půjdeme, jako kdyby jsme stáli na surfařském prkně, půjdeme dolů a plaveme kraula, odrazíme a jdeme nahoru na prkno, jo? A pojď, hop. Raz, dva, tři, hop. Hop. Raz, dva, tři a střídáme strany, jo? Hop. Raz, dva, tři. Hop. Hop. Raz, dva, tři. A pojď nahoru. A jsme na prkně a hop. Raz, dva, tři. A hop. A dolů. Raz, dva, tři. A nahoru. A pojď ještě dvakrát. Hop. Raz, dva, tři, nahoru, jedem, jedem, naposledy, hop, raz, dva, tři, no, doufám, že jste trošku zadechaný už. Tak urazíme, dáme půl minutky pauzu, asi. No a půjdeme zvesela na práci s brděloma. Teď se vám jednu, půjdeme na bříško. Už jsme ten cvik dělali. Představí si, že držíš balón, jsme si říkali posledně. A dávali jsme ruce ze strany na stranu. No a teď si to představovat nebudem. A teď budeme držet tu lahev. Takže malá zátěž, která ten cvik udělá pestřejší. Zvedneme nohy, sedíme pěkně a jdeme. Raz. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset a pojď ještě raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, dvacet. Co dobrý, ne? Co si člověk nevymyslí s takovouhle kravinkou? Tak to jsme trošku dali bříško. Ještě ho dáme víc. Teď si ty brděly zase máme dvě. No a
co jiného na nohy, klasiku, bez kterých se neobejde žádný cvičení, dřepy. Takže vezmeme brděly a půjdeme do dřepu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, dýchej, osm, devět, deset. Malinkatá pauzička, aby jsme to nepřepálili. A pokračujeme s dalšíma deseti, jo? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět a naposledy deset. Tak jo. Protáhneme ty stehínka pěkně. Ještě jednou. A ještě dáme nohu dopředu. Pořádně to zvedně to koleno. Paráda. Začíná být teplo. Budeme pokračovat bříčkem. Vezmeme si zase jednu lahvičku. Chytneme ji nohama. Opřeme se o ruce. Tak, když je tam ten výkroj, tak je to super. A budeme zvedat nohy trochu, jo, s tou lahvičkou. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset a pokračujeme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, dvacet. Pecka! Jste moc šikovní? Tak jsme zase potrápili bříško. Trošku to uvolníme. Jo, dáme větrníky. Super. Prokroužíme kyčle. Klidně si tu nohu mezi tím polož. Na dva, tři. Ještě druhou nohu. Dva, tři a na druhou. Raz, dva, tři. Jdeme pokračovat na nohy. Zase dvě brděly. No, budeme výpady. Jasně, trefili jste to. Tak jo. Na střídačku jedna druhá noha. Budeme u toho zvedat ruce, pěkně do rovnováhy, aby jsme zapojili celé tělo. A jdeme na to. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm, osm, devět, deset. Chceš malinkatou přestávku? U mě by se hodila. Tak jo, nadechnem a dáme ještě deset. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět a naposledy deset. No máme další svět gotový. Paráda. To, co na mě zajímalo, jestli fakt se mnou poctivě cvičíte. A podle počtu zhlídnutí na YouTube vidím, že minimálně nějaký desítky lidí se na to dívají. U některých videí dokonce stovky. Jako fakt hustý. No. A půjdeme další cvik. Budeme se trošičku opičit po tom cviku předtím na bříško. Zase se nám bude hodit jedna brděla. Takhle. Zase si ji chytíme nohama. Pěkně v tom výkroji, když ho má. Teďka ty nohy nebudeme zvedat, ale budeme přitahovat kolena k sobě
a natahovat do protažení ty nohy, jo? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, hele, dopadá, koukej na to, sedm, osm, devět, deset, dáme přestávečku, jak to musí ty nohy držet, tak to není vůbec jednoduchý. Tak jdem pokračovat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, dvacet. To vidíš? Je to dřina? Ale doufám, že to baví. No a to zdaleka pro dnešek není konec. Protože tady mám ještě další věci. No a teď si dáme jednu pohodovější. Bude to naše bříšní svaly. To bude taková kulivárna trochu. Ale zapojíme do toho, co potřebujeme, aby jsme zapojili zase. Z jiného směru, jo? Budeme se naklánět ze strany na stranu. V každý ruce jedna brděla. My jsme si tomu dali trošku tu zátěž malou. A jdeme na to, jo? Zase u toho budeme pěkně dýchat. Raz, dva, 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 tři, dva. Záda jsou pěkně rovně, jako kdyby si bylo opřený o stěnu, jo? Žádný předklánění, zaklánění. Pět, dva, šest, dva, sedm, dva, tak je to půl dolů. Osm, dva, devět, dva, deset, dva. No, já myslím, že dobrý, jo? Zase jsme zapojili jinou partii trošičku na ten střed těla. No, a půjdeme úspěšně zase na bříško. Tentokrát si k tomu sedneme. Nebudeme používat nohy, ale ruce. Stačí nám jedna brděla. Zase zvedneme nohy. A tentokrát si tu lahev budeme podávat z jedné ruky do druhé ruky. Jo? Zase bude nějaký nový pohyb. Takže zvednu a jdeme na to. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Nohy jsou pořád zvedlý, jo? Pořád jsou nahoře. Deset a jdeme ještě deset, pojď. Raz, dva, drž pěkně rovnováhu. Tři, čtyři, pět, nezadržuj dech. Šest, sedm, pěkně rozpažuj. Osm, devět, deset. No přecka, dělám toho moc pěkně. Ani by mě nenapadlo, kolik různých cviků je z lahví vody. Co se všechno dá vymyslet? Dáme trošku přestávečku. Doplníme tekutiny. No, teď nás bude čekat něco těžšího. Posledně jsme dělali plank na boku, nebo předposledně. Tahali jsme tam pěkně tu ruku. No co mě hned nenapadlo, jestli do té ruky máme petlahev. Takže, jdem na předloktí. Zapřeme se horní nohou, druhou k tomu položíme, zvedneme to a jdeme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. No asi to vyměníme, co? Takže zase předloktí, horní noha se zapře, druhá se k tomu přidá a jdeme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. No paráda. Čeká nás poslední cvik s tou brdělovou. No, nechci vás strašit, ale moc si u něj neodpočineme.
Bude nám stačit jenom jedna lahev. Bude to taková záhubnost. Takhle si ji položíme před sebe. Půjdeme do angličáku. Jakmile uděláme klik, vezmeme tu lahev, vyskočíme s ní nahoru. Koukej se. Hop, teďka už si ten klik. Hop, vezmu lahev, vyskočím. Jo, dneska už poctím angličák. Už i s tím klikem. Tak pojď. Hop, klik. Hop, dva. Tři. Čtyři. Pět. No dáme 10. Šest. Nekoukej tak divně. Sedm. Osm, se to blíží. Devět. No a naposledy s tím klikem. 10. Tadá. Asi mě nemáš rád, viď? To nevadí. Tá. No. Teď už se nám trošku protáhnem. Tak. Lehneme na břicho. Vydechnem. A zvedneme nohy. Chytneme se za kotníky. A nadzvedneme se. A povolíme. Chytneme. A nadzvedneme se. Do houpačky. A povolíme. A ještě jednou. Hop. Povolím. A teďka ještě taková finta. Chytnu se. Převalím se na jednu stranu. A převalím se na druhou. A ještě jednou. Na jednu. Na druhou. A naposledy. Na jednu. A na druhou. Pecka. Ještě protáhneme hřbet. Tak, pěkně stabilní. Levá noha dozadu. Pravá ruka dopředu. Hezky to dám pěkně do jedné linie. A vyměním. A vyměním. A naposledy. Dobrý. Motýlka. To je pro dnešek všechno. Přeju vám pěkný Velikonoce. Nenechte si je zkazit blbou náhodou. Já jsem si pořídil 2metrovou pomlásku, abych mohl aspoň v baráku někoho vyplatit. A ideálně na vzdálenosti 2 metrů, aby jsme se moc nepřibližovali. No a pro mě ten symbol té pomlásky těm Velikonocům prostě patří, i když se kolem nás dějou takový pitomý věci. Takže mějte se parádně. No a na Velikonoční pondělí čekejte večer další video. Ahoj.